Dobré ráno, den 82, 31. července. Spalo se perfektně, to po dlouhé době jsem se dobře vyspal, bez nějakého buzení. A dneska mě čeká zaprvé za chvilku, asi za 3 kilometry, patník, který ukazuje polovičku PCTčka, takže jsem v půlce. Tak, to je taková jedna zajímavost. Pak do toho musím šlápnout, aby se dostal slušně do města, do Chesteru. Tam musím udělat klasiku, dokoupit, vyprat, vysprchovat se, nakoupit. A jak jsem včera říkal, uvidíme, jestli se dostanu zpátek na trail, ale já si myslím, že ne. A taky se potřebuji podívat po nějaký materiálu, protože košile definitivně je konec. Ta prostě vzala rychleji spát, takže tohle to už ne. Dneska si to ještě vezmu k silnici. Tam už se převlíknu tady do ty modrý mojry a do kraťasů, protože kaloty vypadají taky správně, jako správný hiker trash vypadám, tak do toho města na to stopování, ať nejsem tak šílený. A to samý hůlky, zase mám problémy s hrotama, potřeboval bych nový hroty, ale nevím tady v tom městě, jestli něco seženu. No, uvidíme. Tak jdeme na to. Jo, včera odpoledne mě chytila bolest do toho napínáku, jak je na holení, nevím, jak se to jmenuje. Každopádně je to tady ten sval. To mě teda bolelo dost. Ale večer jsem si to namazal tím Voltarenem, vzal jsem si na noc Brufen, dneska ráno jsem si to zase namazal a vypadá to, že to je mnohem lepší. Tak uvidíme, snad to bylo jenom nějaký namožený. Jinak jsem slyšel, že hodně hikerů s tím má problémy, s tímhletím předním svalem na noze, na holení. Tak snad to bude v cajku. Jinak ku podivu achilovky držej, ty se nějak zpamatovaly. Tak jenom to nezakřiknout. Jinak jsem koukal na Farout, co mě čeká, co mě nemine. Tak po Chesteru je tam ten úsek, který se musí projít, protože zase tam je povinný bear canister. Je to 20 mil, takže to je dobrý, to není jak předtím, to bylo nějakých i s tím, kde se nesmělo spát před tím úsekem, tak to bylo nějakých 27 mil, to je hodně, takže 20, to bude dobrý. Jediný problém je, že vlastně od silnice z Chesteru k té uzávěře, nebo jak to nazvat, k tomu, kde se nesmí spát bez bear canisteru, tak je to nějakých 18-20, takže tam se musí přespat předtím, že člověk nevyužije celý den na chůzi, a pak ráno se musí vystřelit, projít se ten úsek těch 20 mil a spát se zase může až zatím. To je taková jedna, takový špek jenom. A pak jsem se díval, pak je hned Old Station, to je v podstatě na stezce, je tam nějaký malý krámeček, takže se tam dá něco malého dokoupit. A pak další město bude, to samozřejmě zapomněl, takže další město bude Berny. Tam se dá přespat v kostele za dobrovolný příspěvek, takže to možná využiju. A tam se dá udělat další resupply. Celkově by to mělo trvat nějakých 4 až 5 dnů do Berny. Takže nakoupím pro jistotu jídlo na 6 dní, ať mám klid. To není tak hrozný, to není moc.
Takže to je fajn, že se nemusí tahat jídlo na 10 a víc dní. Tak, to je plán pro další dny. Tak jo, tak jsem v půlce. Už zbývá to jenom dosmahnout. To už je kousíček. Tak jsem si tak připravoval dlouhodobě, co všechno řeknu. V polovině až budu. A nechce se mi říkat vůbec nic. Takže asi tak. Tak tohleto vzadu to je Lake Almanor a na jeho západním břehu je Chester. Tam se potřebuju dostat. Tak honem, honem. Co je dobrý na těch spálených lesech, že tady neotravují žádný ptáci, nespívají. Žádný hadi tady nejsou. No i když vlastně pár dní před, a to už bylo starší. Tady ty čerstvě spálený lesy, to je klid. Čas spadne jenom nějaký strom, ale jinak naprostý ticho. Tak, tady opět řádějí dobrovolníci. Zrovna se mi chytlo u pauzy. Ale je vidět ten kusanec, který udělali. Samozřejmě ne. Ne, tady ta parta jenom. To vypadá po zásahu. No, vidím ještě jeden nástroj. Všechno ručo fučo. Jsem se rozhodl obejít, ale nevím, jestli jsem udělal správně, protože nohy už mám tak mokrý, ať jsem šlápl do nějaký bažiny. A hlavně tady jdu někomu po pozemku a uvidíme. Teoreticky za 200 metrů by měla být nějaká cesta podle map. Tak hurá, tohle je silnice do Chesteru. Obešel jsem to sice, boty mám stejně mokrý, no. Takže co jsem si mohl nechat ujít. Já si tady akorát převlíknu. Mě ta košile už je opravdu hrozná. A jdu na stopa. No ne, jedna količka na mě zbyla. Jsou tady i limči, super. To si dám. Tak já jsem se musel převlíct na stopa, protože tohle to už je moc. A hlavně už je to opravdu, to by se trošku styděl. Takže jsem se převlíkl, osvěžil, byla tady jedna kola a celý pak těch Power Raidů, nebo se to jmenuje Power Aid. To je jaký junťák, takže super a jdu na stopa. Tak už jsem ve městě, stop trval asi 3 minuty a bral mě chlapík jménem Brett a říkal jo, Českou republiku znám, předloni jsme byli v Karlových Varech. Takže asi tak. A že manželce se hrozně líbilo v Praze. Takže asi takhle to je. A to je Vesan tady prostě z Vesanova největšího. Tak a teďka hlavně najít jídlo, protože sice jsem vyhodil mě u hamburgárny, ale v pondělí mají zavřeno a v úterý, takže to mám smolíka. Jdu najít něco jiného. Je tady toho hodně, takže jdu na jídlo. No, to by šlo.
si tady pereme. Já mám štěstí, že jsem tady potkal kluka, kterýho jsem potkal už v Bishopu, takže jsme ušetřili za pračku, za sušičku. Dali jsme to dohromady a bohužel ale nefunguje sprcha, což je docela problém. Aspoň si teda myslím, že by to chtělo sprchu. Myslím, že jo. No tak čas mám sice dobrý, ale jsem si uvědomil, že v podstatě já můžu jít jenom pár kilometrů zítra. Asi 15 nebo 16. Co bych už dneska teda nedal, protože ještě nemám nakoupeno. A pak mě zastaví to místo, kde musí být Berkanister. Tam musím přespat a pak mít těch 20 mil. Takže ono v podstatě fakt jako moc nespěchám, jo. Takže, jelikož tady nebyla sprcha, byla rozbitá, tak si zajdu do hostelu. Tam hodím sprchu a rozhodnu se teda co dál. No, asi pojedu až ráno, protože teďka ještě mastím honem pro, než zavřou pro plyn. Tam má jenom do pěti, je půl pátý. A opět jsme v Americe, takže všechno je daleko. Takže mažu do hardware storeu pro plyn. A pak se uvidí, no. Tak plyn mám v hardware storeu, dokonce za super cenu. $4 malej, $6 velký. Vzal jsem si malej, protože nepůjdu moc dní do dalšího města. A tady je jedna z možností, kde spát, Chester Park. Je to klasický park takový. A tady je to pódium. Spal tady i Martin. Máme hřišťátko, stoly. Jenom se chci podívat, jestli tady náhodou není napsáno, že se už tady nemá spát, ale nic tady není. Takže tady se dá přespat v pohodě. Takže klasický park, kde se dá grilovat, stoly, hřišťátko pro děcka. Tamhle to je na softball, si myslím, že na baseball je to moc malý. Tamhle koukám je voda. Hajzlíky jsem se byl podívat, jsou nad poměry, včetně toaleťáku. Takže je možný, že přespím nakonec tady a vyrazím až ráno. Jenom sakryž ta sprcha, ta mě štve, že byla rozbitá. Ta mě štve. Jestli pak víte, co znamená ta vlajka s tím modrým pruhem. Tam bude bydlet policajt, to je jasný. Tak, teď jsem v místě, kde můžou hackři zůstat za dobrovolný příspěvek. Každopádně já tady hodím sprchu, něco jim hodím do kasičky a půjdu si nakoupit a půjdu do parku. Já si myslím, že tady bude hodně lidí. Takže tady v tom domečku, tamhle nahoře jsem měl sprchu. Umyl jsem si, co jsem potřeboval, ten foodsack, nebo spíš drysack. Sprcha 4hodinová, úplně super, horká. Funguje to tady na základě donation, takže jsem jí tam nechal $5. A co si myslím, že je férový, ale jdu si nakoupit do Resupply, do Dollar General a pak do parku. Byli tam nějaký hajkři starší. Starší pán, který jde v opačném směru a říkal, že možná taky přijde do parku, že si tam přijde víc hajkrů, takže nesnáší. Ono to tam bylo malý, jo, takže a už je tam ten Sunflower, ten kluk, co jsem ho potkal v prádelně. Je tam ta paní, ten pán, a bylo to tam malinkatý, tak pro 3-4 lidi, takže si tam ještě přijdou
další tři lidi, tak si myslím, že bude lepší v tom parku. A nicméně říkal ten pán, že asi přijde taky. Jenom si tam přebaloval jídlo. No a tak, takže super. Já jsem spokojený, mám čistý oblečení, respektive čistý ponožky. Umyl jsem se, to je neskutečný pocit. Tak a jdeme na nákup. Jinak tohle město je zajímavý. Potkal jsem holku, která se mě ptala, kde je ten hostel, že si potřebuje dát sprchu a že tam bude asi spát. Tak jsem jí to vysvětloval. A zastavilo u nás velký auto a chlapík a čau, jste hikři, PCT? Říkám, jo, jo, jo. Máte kde spát? Můžete spát v mém RV campu. To je, jak jsou tam ty obytňáky. Jo, klidně přijďte, můžete tam spát zadarmo, to je v pohodě. Tak jsem mu vysvětloval, že budu spát v parku. A on, jo, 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 to je taky v pohodě. Jenom si nelehejte na trávu, protože v noci tam je automatický zavlažování, tak byste byli úplně mokrý. Takže asi tak, no. Tak tady to město je docela friendly. Nechci to zakřiknout, ale jenom takhle u nás zastavil a nabídl prostě přespání u něho. Ať přijdeme, že není problém. No hurá, Dollar General, tady budou trošku jiný ceny než v těch malých městečkách, kde je jeden krám. Tak, kdo ještě neviděl, brambory zabaleny do igelitu. Jedna brambora z dolara. Tak, nakonec se ještě přidal teda Štěpán a tamhle je Goldie, to je holka z New Hampshire. A budeme spát tady teda, už popíme. Takže začínají štípat komáři, ale toho se nezalekneme. A jinak teda moc pěkný park, konečně jsme objevili zásuvku, která funguje. Takže všichni běželi si dát nabíjet věci. Já jsem celkem nabitej, takže v pohodě. Ho. Ale začali komáři otravovat.